když se s kamarádem potkáte. To nestihneš, já tě vidím. Nazdar. Ti ten zadek urazí. Neobjíždějte autobus v zastávce u přechodu. Jsem neviditelný. Všichni tři idioti a ty dva vepředu mají místa dost. Taky super nápad tohle. Schválně to tu je celý, abyste viděli její jízdní styl. Kolotočář nezná barvy. Nevypadá to, ale byl to kousek. Jste se na mě domluvili, co? Šlápni na to. Taky moc chytrý, co vás v té autoškole učí. Nejdřív ji pouští a pak jede. To má jako, co znamenat? Thank you.
Basket ti to okopou. A vám taky, milí policisté. Taky super nápad tohle. V autě 4 vy máte ženy. Pěkná červená. Zajímavá jízda hasičů. No ještě se rozčiluj, harante jeden. Se rozčiluje a přitom je mimo přechod. Škoda, že nejela tramvaj. Nakonec jsem jednu kuželku sundal, pardon kluci. Na stávka! Teď nejsme v zastávce! Nejsme! Bože, tak někdo může být tak blbej.
teda poměrně kolečko a končí to na skalce. Rozumím, přebráno a jdu krávě, jsem smyslel, děkuji. Teďko, pobral jsi všechny, jo, předpokládám. Jo, ale možná to s kolegou ještě skončilo, všichni jsou v autobuse, co byli z něj příjemný.